Čau Kubo. Čus, Franto. Slyšel jsem, že máš za týden narozeniny. Jo, slyšel jsi dobře, no, hele mám, ale hlavně letos to má být ve firmě zajímavější, že prý se vedení spaktovalo s klukama z Empatika, že nám mají dodávat narozeninový balíčky, no, tak jsem si v tom jejich dotazníku zaškrt, že jsem objevitel chuti. Super, a vybral jsi tam nějaký ten jejich zážitek? Jo, vybral. Nějaký gurmánský zážitek, takže mě prej pošlou do nějaký zajímavý restaurace. No a vezmeš je sebou? Ne. Tak, máme tady Kubovy preference. Dle dotazníku je Kuba velký gurmán, je to objevitel chutí. Podle toho jsme mu nabalili produkty do jeho dárku. Beef jerky pálivý, k tomu extra pálivý chips, fermentovaný česnek, speciální pochutiny z Japonska, tabletky na podporu energie a microgreens, kterému ozelení jeho pracovní místo. Nakonec tu máme poukaz do asijské restaurace na hotpot, kde si Kuba namíchá jídlo podle sebe. Takže my, Kubo, doufáme, že se ti náš výběr bude líbit a že ti dárek udělá radost.